Dobré odpoledne, dámy a pánové, dobré odpoledne, kolegyně a kolegové. Vítám vás na druhé přednášce cyklu Současná chemie, který pro vás zajišťuje katedra fyzikální chemie. Před třemi týdny jsme poslouchali přednášku Jiřího Grigana. Ta přednáška, jak jsem slíbil, už je dostupná na webu stránek katedry fyzikální chemie. My jsme udělali dopoledne malé změny, prosím, když si kliknete katedru fyzikální chemie, je tam okno skripta, přednášky a skripta, a tam si kliknete, je tam současná chemie. Je malinký problém, protože je to celá hodina 10, ten file má 1 giga. Jestli máte rychlej internet, stáhnete to, ale požádali jsme, abyste připravili ještě jedna verze, která bude méně dokonalá, ale snadně stažitelná. A jak vidíte, kamery jsou opět zapnuty, i tato přednáška bude celá nahraná a bude umístěna v dohledné době na stránkách katedry. V té první přednášce, já když jsem sestavoval program tohoto kurzu, tak chtěl jsem, aby věci šly správně za sebou. A když mluvíme o původu života, tak samozřejmě všechno musí začít tím, jak vůbec začne vesmír. A to bylo správné, že přišel astrofyzik a řekl nám, jak to všechno začalo. Dnešním přednášejícím je profesor Václav Pačes a tady nebudeme mluvit už o vzniku vesmíru, ale budeme mluvit o původu života na Zemi. Čili jsme se posunuli někam o 3 miliardy let později, jsme již na Zemi a budeme mluvit o původu života. Představovat dnešního přednášejícího příliš detailně jistě není třeba, zejména proto, že v minulém měsíci profesor Pačes slavil významné životní jubileum a byl často v televizi. Byl v Hyde Parku hodinový pořad, který já jsem viděl, jestli jste viděli jednotlivý z vás, takže jen velmi krátce. Václav Pašet je genomik a zabývá se obalem, které se jmenuje genomika. To je čtení dědičné informace. A půjdeme-li proti času zpátky o kariéře dnešního přednášejícího, v současné době je předseda učené společnosti. Předtím byl předseda Akademie věd České republiky, předtím ředitel Ústavu molekulární genetiky, předtím místopředseda Akademie věd. Kromě vědeckých funkcí zastávali jednu poměrně zvláštní před několika lety, a sice za vlády premiéra Topolánka, byl profesor Pačes předsedou nezávislé odborné komise pro posouzení energetických potřeb České republiky v dlouhodobém časovém horizontu. Přesto tedy, že je biochemik nebo genetik, tak působil v této komisi, víte dobře, že ta komise dala jisté informace, které vláda potřebovala. No a kdybychom měli mluvit o vědě a jen jeden výsledek, tak v roce 1986 to byl Pačes, který a jeho laboratoř, který jako téměř první přečetli úplnou genetickou informaci. Nikoliv člověka, byl to virus PZA, ten virus byl proti člověku poměrně malý, jednalo se pouze o 20 000 písmen, jenom člověka má 3 miliardy písmen, ale přesto to byl jeden z prvních přečtených genetických informací, které byly dostupné. Máme před sebou hodinu velmi vzrušujícího povídání o původu života na Zemi. Václave, prosím. Děkuju. Děkuju vám. Když teda to téma je o původu života na Zemi a měli jste tady tu přednášku Jury Grigara o tom, jak pravděpodobně vypadal vesmír v době, kdy si myslíme, že zeměkoule byla v takovém stavu, že by případně podmínky tady byly příznivé pro vznik čehosi, čemu dneska říkáme život, tak já bych na to navázal a myslím, že nejdřív ale si je třeba říct, co to vlastně život je. A tady se hned dostáváme do problému. A jakoukoliv definici života by kdokoliv z nás podal, tak určitě se zdvihne les rukou s námitkami, že ta definice není úplná nebo je nepřesná. Jestliže nějaký člověk je ve stavu klinické smrti po poměrně dlouhou dobu a potom je oživen, tak byl živý nebo nebyl živý v té době. Máme bakteriální spory, které přežívají po mnoho set let ve stavu, který nejeví nejmenší známky života.
nemetabolizují a tak dále. Přesto je lze ve vhodných podmínkách dostat do stavu, kdy se začnou dělit a jsou to prostě bakterie, které jasně projevují, projevují teda charakteristické znaky života. V té době, kdy byly sporami, byly živé nebo nebyly. Máme viry, což jsou biologické objekty, které mají některé atributy života, ale evidentně jim některé jiné atributy života chybí. Ještě se o tom třeba zmíním. A mohli bychom pokračovat dál. Zase jsou evidentně neživé systémy, jako jsou třeba krystaly, které rostou a které vlastně mají určité atributy toho, co tak jako trošku chápeme, že je život. Existují čtyři takové základní rysy, které se spojují často s pojmem života. První z nich je schopnost reprodukce. Pro život je důležité, že se udržuje tím, že se zdvojuje, že se zestrojuje a tak dále, že prostě pokračuje z rodičů na potomstvo. Čili možnost reprodukce je jeden z takových základních rysů toho, čemu říkáme život. Druhý základní charakteristický rys je to, čemu říkáme intermediární metabolismus, to jest vlastně získávání a přeměny energie pro růst a právě pro to zmnožování, že z jedné buňky bakteriální nakonec vzniknou buňky dvě. Musí se tady něco syntetizovat, k tomu je zapotřebí energie. Tento soubor chemických a biochemických reakcí se nazývá metabolismus. To je takový druhý charakteristický rys. To jsou, myslím, rysy celkem dobře pochopitelné. Třetí rys, který často už je méně pochopitelný, je schopnost změny. Říkáme někdy mutace. Zdá se, že život by nemohl existovat, přinejmenším by nemohl pokračovat po nějakém prvním prvotním životu, ještě se zmíníme, co by to mohlo být, kdyby neměl schopnost se měnit a měnit se s měrem ke komplexnějším systémům. Tak to je třetí takový atribut. No a čtvrtý, který dlouhou dobu vlastně dělal problém života skoro neřešitelným, byla ta schopnost živých organismů zdánlivě v rozporu s termodynamikou snižovat svoji entropii, to je zvyšovat svoji samoorganizaci, sami se organizovat, sám život se organizuje do složitějších a organizovanějších struktur. Říkalo se tomu, že existuje vis vitalis, jakási síla, která se vymyká přírodním zákonům a která je charakteristická jenom pro živé organismy, pro život. Dneska víme, že ten zdánlivý rozpor s termodynamikou je právě jenom zdánlivý, protože by platil pro uzavřený systém, ale Země není uzavřeným systémem, ve skutečnosti je to otevřený systém a ta otevřenost je zejména v tom, že sem dopadá sluneční záření, tedy velký přínos energie, dopadá sem energie a ta tento otevřený systém vlastně uspůsobuje k tomu, že tady mohou vznikat zdánlivě protitermodynamické pochody, tedy v tomto případě ta samoorganizace tak charakteristická pro živé organismy. Takže to jsou takové základní atributy života, ale já si myslím, že pro dnešní přednášku nebo pro diskusi případně potom ani tak není tohleto všechno důležité. Myslím si, že všichni, jak tady jsme, tak máme jakýsi pojem, možná dokonce jenom tušení. Nemusíme to přesně definovat, co život je a co život není. V těch 99% případů je vlastně jednoduché si uvědomit, co je a co není živé. Ty extrémní případy můžeme teď zanedbat. O tom, jak vznikl život a o původu života na Zemi existují dvě takové zásadní hypotézy. Jedna z nich, docela legitimní, je ta, že život byl stvořen něčím nebo někým možná a že my lidé nejsme uspůsobeni k tomu, abychom tohleto pochopili a v toto stvoření vlastně můžeme jenom věřit. To je podstata, skoro by se dalo říct, všech náboženství. Ano, je tady víra v někoho, v Boha nebo v nějakou sílu, kterou neumíme definovat a která život stvořila. A znovu říkám, my nejsme uspůsobeni tomu, abychom toto pochopili a prostě tomu někteří věří nebo věříme tomu. No a druhá taková hypotéza je ta, že není třeba předpokládat nějakou nedefinovanou sílu nějakého boha. Život vznikl podle této hypotézy, podle této myšlenky.
život vznikl v souladu s přírodními zákony a problém je jenom v tom, že my všechny ty zákony a zákonitosti ještě neznáme. A to neznamená, že bychom se k ním postupně nemohli dopracovat. No a tohle se zase dělí na dva takové tábory, bych řekl. Lidí, kteří věří, že tomu tak skutečně je, že nepotřebujeme žádný inteligentní design, jak se říká, to je to, že neumějí současné zákony vysvětlit původ života, protože ti lidé, kteří takhle věří, kreacionisté, řekněme, každému, kdo říká, že život vznikl v souladu s přírodními zákony, tak hned mu namítnou, no tak když jsi tak chytrý, tak nám ukaž laboratoři, stvoř tam ten život, když je to tak jednoduchý, a když tedy zákonitosti současné vysvětlují původ života. A to se nikomu nepodařilo zatím. Jo. Oni říkají, ti kreacionisté, že existuje cosi, čemu se říká irreversible complexity. Komplexita, složitost, která sama o sobě není vysvětlitelná jinak, než jako ta složitost. Vždycky se to dává jako příklad takový jednoduchý pastička na myši. Máte pastičku na myši, jednoduchý stroj, prkínko, na tom je perko. A někdo musel vymyslet tu pastičku na myši. Nemohla vzniknout postupně, že někdo vzal jenom prkínko a potom k tomu přidal drátek a zase další drátek. Ne. Pastička na myši vznikla v něčím mozku, takže si řekl, ty myši budeme chytat, bude tam nějaký prkínko, bude tam nějaký perko a bez tohohle toho postupným vývojem vlastně něco takového nemohlo vzniknout. V biologii se často dává jako příklad oko. Oko je takový podobný orgán, který buď vidí nebo nevidí a postupnými nějakými kroky evolučními těžko si dovedeme představit, nebo donedávna jsme si těžko dovedli představit, že by oko vzniklo. Problém s tímhletím měl už Darwin. To oko se mu neustále dávalo. Tak nám vysvětli přirozeným výběrem, jak najednou se tady vzalo něco, co vidí. Dneska na základě genomiky, znalosti genomů nejrůznějších organismů se dostáváme blíž a blíž k otázce například právě toho, jak vzniká oko. Ukazuje se, že irreducible complexity může skutečně vzniknout postupnými kroky právě u toho oka. Ale to by byla jiná přednáška. Já jenom tím chci říct, že ti zastánci toho, že život na Zemi, nebo že původ života na Zemi je v souladu s přírodními zákony, že má své opodstatnění. A jsou tady zase dva typy. Jeden, to byl Arrhenius, který říkal, no jo, ale nebylo dost času, ty 4,5 miliardy let nemohou vysvětlit vznik organismů tak složitých, jako jsme my, člověk, ale i těch nejjednodušších. To je málo času na to. A existují i experimenty, respektive spíš úvahy a výpočty, které na tohleto ukazovaly ve své době. Arrhenius proto zavedl hypotézu panspermie. Ano, život vznikl sice v souladu s přírodními zákony, ale někde mimo nás, ve vesmíru, a sem byl zanesen. Panspermie přišla na Zem, tady se začala prostě množit a začala se nakonec těmi pochody, které dělali komplexnější a komplexnější, vyvíjet už třeba podle Darwinových zákonitostí. Já bych se soustředil teď na některé experimenty, které nám ukazují, že určitě není od věci uvažovat o původu života na Zemi v souvislosti s současnými přírodními zákony a že přinejmenším tady existují výsledky experimentů, které ukazují alespoň směr, kterým bychom se mohli dál ubírat k tomu, abychom postupně získávali detailnější a detailnější informace o tom, jak život vznikl. S tím ovšem, že je tady pořád jeden velký problém, a to je časový horizont, respektive tedy časová škála, protože jakékoliv experimenty, které v laboratoři děláme, nemohou nahradit těch 4,5 miliardy let, po které tady zeměkoule existuje, a kde pravděpodobnosti samozřejmě v té velké časové škále se stávají pravděpodobnějšími než cokoliv, co můžeme provést v krátké době v laboratoři. Biochemici mezi vámi si vzpomenou, že ve všech učebnicích biochemie jsou popsány experimenty z 50. let, kde na univerzitě v Chicagu Urey a Miller dělali následující experiment. Vzali baňku, do které dali vodu a dali tam ty nejjednodušší plyny a sloučeniny, o kterých se předpokládalo, že existovaly v prebiotickém stavu na zeměkouli v době,
kdy země koule už stuhla, kdy tady byla velká sopečná činnost, kdy tady nebyl kyslík, nebyla tady kyslíková atmosféra, byla pravděpodobně redukující atmosféra. Byl tady oxid uhličitý, oxidy siřičité, které síry teda, a tak dále, dusík, které ze země právě třeba sopečnou činností se dostávaly na povrch, byla tady voda. Tyhle ty jednoduché sloučeniny rozpustili v té vodě, baňku zatavili, teď ji zahřívali, vedli do toho drátky, kterými tam pouštěli elektrické výboje, tak, že to jaksi nebo simulovalo ty podmínky, o kterých si představovali, že na země kouli mohly existovat v době, kdy tady teda z prebiotických těchto jednoduchých sloučenin mohly vznikat sloučeniny složitější, případně sloučeniny, které známe, že dnes jsou významné nebo základní dokonce pro živé organismy. No a skutečně po nějaké době, když analyzovali, co jim vzniklo v té baňce, tak tam ku podivu našli celou řadu poměrně složitých molekul. A zajímavé je, že mnoho z těchto molekul, nebo některé z těchto molekul, byly molekuly, které dnes v živých organismech nacházíme. Například aminokyseliny tam byly. Součástí bílkovin, proteinů. Byly tam dokonce i báze, které dnes jsou základními kameny, stavebními kameny nukleových kyselin, DNA například. Nebyly tam všechny, ale ukázalo se, že v podmínkách, které pravděpodobně na zeměkouli někdy v těch prvních miliardách let existovaly, že skutečně mohou vznikat složité molekuly z těch úplně nejjednodušších a dokonce molekuly, které dnes jsou základními součástmi živých organismů. Teď existuje cosi, čemu molekulární biologové říkají centrální dogma molekulární biologie. V úvahách o původu života na Zemi je tohleto velmi zásadní dogma. Co nám to dogma říká? Říká nám, že v dnešních organismech existuje molekula DNA, která v sobě nese dědičnou informaci tím známým sledem jednotlivých bází za sebou. Ta DNA se replikuje a na základě informace, která v té DNA je, se přes jakéhosi prostředníka, přes molekuly ribonukleových kyselin RNA, nakonec slouží jako templát pro syntézu funkčních molekul, proteinů, které vlastně jsou základem celého intermediárního metabolismu. Jsou to proteiny, které tvoří naše svaly, které tvoří naše nervové buňky, které tvoří naše žaludeční šťávy, digerují potravu, přeměňují tu energii, tak, jak jsem o tom mluvil, to je ten celý obrovský soubor jednak molekul, ale také reakcí, které tvoří teda ten energetický metabolismus živých organismů. A centrální dogma molekulární biologie říká, že z té informace jde, nebo ta informace se přetaví do těch funkčních molekul jenom tímto směrem, že tyto proteiny vlastně nenesou informaci, která by se zpětně mohla do té DNA otisknout. To je základní spor, který převládal, řekněme, v 19. století mezi Darwinem a Lamarckem. Darwin geniálně vypozoroval, že evoluční změny jsou dány stochasticky náhodnými změnami v informaci. Dneska víme na molekulární úrovni, jak báječně to on s těmi primitivními metodami dokázal doslova vyčmuchat z těch jeho pozorování. A že vnější prostředí, v tomto případě tedy proteiny, se neutěskuje do té dědičné informace. A když tohleto na té molekulární úrovni vztahneme teď k tomu, jak mohl vzniknout tento složitý systém živých organismů z neživé hmoty, té z neživé přírody, té, která teda existovala v té baňce, řekněme toho Millera a Jureje, tak se dostáváme do jednoho velmi problematického bodu, který donedávna nebylo možné vysvětlit. A parafrází lze říct, že to je ten problém, co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce. Jo.
Slepice se vylíhne z vajíčka, ale vajíčko snese zase ta slepice. Co bylo dřív? Co je to dřív? Slepice nebo vejce? Je to zacyklený jakýsi systém, který vlastně nemá odpověď. Pro slepici musíme mít vejce, ale vejce je snášeno tou slepicí. A na molekulární úrovni tady je podobný problém. Co bylo dřív? Byla dřív tato informace, podle které se syntetizují funkční molekuly, které provádějí tu funkci, a nebo funkční molekuly, které ale jsou zapotřebí pro to, aby se DNA mohla syntetizovat a replikovat. Jo. Je tady typicky na molekulární úrovni to dilema slepice nebo vejce. Informace nebo funkční molekuly. Pro syntézu funkčních molekul je zapotřebí informace v DNA, ale pro syntézu a tu replikaci DNA jsou zapotřebí funkční molekuly. Samo se to nereplikuje, to víme. Tam je zapotřebí velmi složitý aparát proteinů nejrůznějších, DNA, polymeráza, ale nejenom ta gyráza, biochemici mezi vámi tohle to dobře znají. Teď já bych se vrátil kousek zpět. Myslím, že tady mám tento snímek, který je z roku 1953, kdy byla zejména tedy Jamesem Wattsem a Francisem Crickem sestaven model molekuly DNA, tedy té molekuly, o které dnes víme, že nese právě tu dědičnou informaci. Možná ti mladší z vás pravděpodobně to ani si nevědí, ale začátkem 50. let mnoho lidí soudilo, že dědičná informace je uchovávána v proteinech. A měli proto dobrý důvod, protože všechno vlastně, co se v živých organismech dělo, bylo katalyzováno a zajišťováno proteiny. Ty mají ohromnou diverzitu. Z těch 20 aminokyselin se dá sestavit skoro nekonečné množství nejrůznějších kombinací, které každá má jinou funkci. Je to vlastně jiná sloučenina, je to jiná entita. No a proto se tak jako soudilo, no když teda katalyzují všechny reakce metabolismu, tak proč by také neměli nějak zajišťovat, když tam je těch 20 aminokyselin, které jsou v různém pořadí, proč by nějak tam neměla být také zapsána ta dědičná informace, která se potom dědí. A teprve až v tom roce 1953, když byl sestaven tento model, tak vlastně ty pochybnosti, které v to, že DNA nese dědičnou informaci, vlastně ustaly a od té doby teda už se ví, a je to mnohokrát prokázáno a prostudováno, že dědičná informace je právě v té molekule DNA, že teda platí to centrální dogma, DNA dělá RNA a dělá protein. Dneska dokonce se říká často, v biotechnologii se to vede dál, říká se DNA dělá RNA, dělá protein, dělá prachy. Protože biotechnologie využívají tohleto schématu komerčně velmi intenzivně. Teď já zjišťuju, že studenti zpravidla velmi dobře znají tyhle ty obrázky, já jich tam mám ještě víc, ale tady je jenom ten jeden, kde je vidět, jak DNA je vlastně strukturována, že jsou to ty dva řetězce, to tady nebudu říkat, to víte, kde důležité jsou tyto báze, které jsou těmi písmeny dědičné abecedy a které jsou drženy vodíkovými vazbami tady mezi těmi guaníny a cytozíny a tak dále, to všechno znáte. A já zjišťuju, že zpravidla studenti všechno vědí tady ty vzdálenosti a vědí, jak je to tady ty planární báze a jak tady interagují těmi pi elektrony a to všechno, ale zjišťuju, že někdy si to nedávají dost do takové té reálné podoby, jak v přírodě ta DNA vlastně vypadá. A ono to je důležité. Podívejte, tohle to je stařičký elektronmikroskopický snímek viru, bakteriálního viru, z kterého byla osmotickým šokem uvolněna jeho dědičná informace, teda DNA. Tohle to je jeden mikrometr. A toto všechno je DNA, je to jedna molekula, prosím, jedna cirkulární molekula, která za normálních okolností je zapakována v této hlavičce toho viru. Zdá se to nemožné, že jo? Zdá se nemožné, že by DNA, tohleto množství bylo zapakováno v tomto malém prostoru. Ale pozor, samozřejmě tady je to pozlaceno, aby to refraktovalo, aby mohl být udělán elektromikroskopický snímek. Ve skutečnosti ta DNA je samozřejmě daleko tenčí a skutečně se tam vejde do tohletoho. Tak takhle vypadá ta DNA v reálném obraze a to přitom ani není
organismus, ten virus je něco na rozhraní živého, neživého. Má atributy života, ale zároveň ke svému pomnožování například potřebuje infikovat citlivou bakterii a využít jejich mechanismů, aby se ten virus mohl replikovat. Mám tam ještě jiný obrázek. Tohle je bakteriální buňka, z které zase osmotickým šokem byl ten genom, ta DNA, rozvalena. A tohle to prosím zase, to je jedna molekula, která za normálních okolností je zapakována jenom v části té bakteriální buňky. Teď si představte, chudák ta buňka, jak si s tím má poradit, aby si dokázala s přesností na jeden nukleotid, na jednu bázi, na jedno písmeno, přečíst tu dědičnou informaci. Jo. A to přitom ta bakterie a ten virus, to jsou ty nejjednodušší organismy. Naše buňky to mají daleko, daleko složitější. Jenom pro takový příměr, náš lidský organismus se skládá z miliard buněk, každá ta buňka v sobě má jádro, v tom jádře jsou chromozomy a v nich je teda ta DNA. Ta DNA má jinou strukturu, o to tady nebudeme mít čas se tím zabývat, než je ta DNA, která je třeba řekněme v té bakteriální nebo virové částici. Ale kdyby se podařilo z jedné jediné buňky vzít ty chromozomy, očistit je od proteinů a navázat tu DNA z nich jednu za druhou, tak z té jedné jediné buňky ta DNA bude dlouhá téměř 2 metry. A teď my se skládáme z miliard buněk, někdo vypočítal, já jsem to nekontroloval, že kdyby se podařilo, myšlenkový pokus, navázat ze všech buněk tu DNA, natáhnout to, tak by ta DNA z jednotlivce, země, z vás, každého z vás, byla od země až ke slunci. A ve skutečných rozměrech, prosím, to není žádný příměr, ve skutečných rozměrech, kdyby se stlustila ta DNA z té jedné buňky do této tloušťky, tak by byla asi 300, ne, dokonce víc, 600 kilometrů, 300 kilometrů dlouhá, já to teď přesně nevím, ale každopádně ty 2 metry, 1,8 metru, je DNA, délka DNA v jedné naší buňce. Čiže co z toho vidíme je, že DNA ve skutečnosti není nějak zvlášť složitá molekula. Jo? Když se na to podíváte, tak tyhle ty báze nejsou zas tak složité v přírodě, zejména třeba v rostlinné přírodě, ale i v živočišné, známe podstatně složitější molekuly. Jo? Navíc je to poměrně jednoduchý opakující se řetězec z cukerné složky, ze zbytku kyseliny fosforečné, cukerná složka, zbytek kyseliny fosforečné, cukr, fosfát a tak dále. A tady jsou jenom 4 písmena poměrně jednoduché molekuly. Či z hlediska chemické struktury dědičná informace není nějak zvlášť složitá. Ale co je složité, nebo co je to komplexní, je ta obrovská délka té molekuly. Je to, že se tam mnoho milionkrát, řekněme, v bakteriích a miliardkrát v živočišných a buňkách vyšších organismů, ta písmena opakují. V tom je ta složitost. V samotné chemické struktuře DNA ta velká složitost není. Je to poměrně jednoduchá a ve skutečnosti monotónní molekula. Teď, jak to tak bývá, tak zpravidla se dopátráme odpověď na nějakou otázku experimenty, které vůbec k řešení té otázky ani nesměřují. Jo? Experimentů, které by vyřešily ten problém, co bylo dřív, jestli dědičná informace nebo ty molekuly, které se podle ní syntetizují, ale které jsou zapotřebí k tomu, aby se zdvojovala DNA, tudíž aby se mohly pomnožovat organismy a tudíž teda, aby ten jeden ze základních atributů života byl splněn. A tyto experimenty zpravidla nikam nevedly. Molekulární biologie je klasický obor, kde se ohromně osvědčil redukcionismus. To znamená, když sleduji nebo studuji nějaký jev, tak zpravidla hledám model, kde ten jev je izolován od jiných jevů. Model co nejjednodušší pro tento konkrétní jev, který chci studovat. Jiný jev se studuje na jiném vhodném organismu nebo modelu a ještě další na jiném a báječně se daří, v tom je teda opravdu síla a krása molekulární biologie, dávat řešení těchto jevů dohromady na to uceleného obrazu, protože konec konců biologické zákonitosti platí v úvozovkách nebo s určitou licencí, platí pro celou živou říši.
pro rostliny, jako pro lidi. Máme ku příkladu jeden genetický kód, který platí od bakterie a od viru až po člověka. A tak dále. Máme DNA, máme nukleové kyseliny, které jsou všude stejné a tak. Čili ten redukcionismus je ohromný nástroj, který z dílčích řešení různých problémů na vhodných modelech dává dohromady ucelený obraz o vědách o životě. Jedna z takových základních otázek, řekněme 80. let, byla, jak je organizován genom, tedy DNA, ve vyšších organismech. Ukázalo se totiž, že tam není ta DNA nepřetržitě uspořádána těmi jednotlivými písmeny A, G, C a T, jako je to u bakterií, ale že ta informace tam je přetržitá a že geny jsou rozděleny do mnoha takových úseků, mezi kterými je nic neříkající vlastně DNA, které se také říká junk DNA, smetí, která nic nekóduje. Je to ohromný problém pro každou buňku, jak si s tím poradit, protože to je tak, jako kdybyste měli knížku, kde většina toho textu nic neznamená, kde se tiskací stroj zbláznil a začal tam házet různá písmena a jenom občas mezi tím jsou části slov, ani ne celá slova, jenom části slov. Biologové mezi vámi vědí, že existují exony a introny, to znamená úseky DNA, které něco kódují, a introny jsou úseky DNA, které nic nekódují, a ty jsou mezi sebou proloženy. Zase, jak ta chudák buňka se v tomhle to má vyznat? Jak vy byste si přečetli knihu, která by jako lidský genom, například jenom v lidském genomu jenom 2% naší DNA něco znamenají, jsou součástí genů. 98% naší DNA, těch písmen, neznamená nic. A je to tak, jako kdyby vy jste dostali knížku, kde ze 100 písmen 98 nic neznamená, jenom 2 písmena jsou součástí nějakých slov. A ještě k tomu je to rozděleno do určitých kousků, které jsou různě rozsety po té knížce, po těch různých stránkách. Takhle nějak vypadá dědičná informace vyšších organismů. No samozřejmě, tohle když se zjistilo, tak se začalo pátrat po tom, jaká ta struktura je, jak nakonec dokáže buňka z toho zmatku, doslova zmatku, extrahovat tu informaci a dát dohromady jednotlivé geny, podle kterých se potom syntetizují přes toho prostředníka, jak jsem tady ukazoval, přes tu RNA, ty funkční molekuly, ty proteiny. A jeden kolega, Američan českého původu, Thomas Cech psáno, se zabýval tím, jak teda jsou ty introny, ty nic neříkající úseky, odstraněny vlastně z těch genů, aby se dali dohromady ty něco říkající úseky. No a jak už jsem říkal, hledal ten nejjednodušší model pro to, jak tohleto zkoumat. No a ten nejjednodušší model našel, byl to prvok tetrahyména, která má molekulu ribosomální RNA, nebo respektive DNA, podle které se dělá ribosomální RNA, a která se skládá ze dvou exonů, to je ze dvou částí, které něco znamenají, které kódují skutečně tu ribosomální RNA, a které jsou ty dva exony proloženy nic neříkajícím intronem, to jest uskupením nukleotidů, kterých je 413 a které teda oddělují ty dva významné nebo ty dva úseky DNA, které mají určitý význam. Tohle byl velmi vhodný model, protože normálně máte geny, kde těch intronů je třeba 40. Máte gen, který, já to tady asi nebudu mít, ten obrázek, ale máte gen třeba, já jsem našel nejdelší gen v lidském genomu, je pro dystrofín, který je několik milionů párů bazí dlouhý a kde je 43 těch intronů a je to všecko a dlouhých, několik tisíc nukleotidů dlouhých, nic neříkajících úseků, které oddělují ty krátké úseky, ty krátké exony, které nakonec musí být dány nějak dohromady, aby z toho vznikl dystrofín. Protein velmi důležitý, například pro vidění a tak dále. No tady je to daleko jednodušší, vlastně ten nejjednodušší model. Máme tady pouze dva exony a ty jsou odděleny poměrně krátkým intronem. No a samozřejmě Thomas Cech, když se tím začal zabývat, tak hledal proteiny, které jsou schopny
tady na těchto místech přerušit ten řetězec, přesně s přesností na jeden nukleotid, a ty exony spojit dohromady a ten intron vytěsnit. Skutečně zjistil, že může najít tuto strukturu, ty dva exony spojené a ten intron vyštěpený s přesností na jeden nukleotid tady v těchto místech. Jenomže zjistil, že ten intron dál je ještě štěpen v tomto místě a vzniká a zároveň je cirkularizován. Vzniká tam teda 15-nukleotidový kousek, tento, a tady na základě transesterifikační reakce, kdy se tady přeruší ta cukrofosfátová vazba, tak zároveň ta energie se využije k tomu, že se tady vytvoří nová kovalentní vazba a máme tady uzavřený cyklus. To ještě není všecko, to pokračuje dál. Tady zase se přeruší tento kruh, vyštěpí se z toho 4-nukleotidový kousek, zase se to cirkularizuje. No a nakonec se tento intron, který je to, všecko se to týká intronu, této části, nikoli v těch exonů, ty už jsou tady spojeny, jo, kovalentní vazbou, tak se linearizuje a vzniká tedy tento intron kratší o 15 plus 4, o 19 nukleotidů, čili těch 300, já nevím, 90 kolik nukleotidů. No a teď, tohle to je tak specifické, všechna tato štěpení tady a tady se musí rozeznávat na jeden nukleotid. Teď problém byl v tom, že se oni si uvědomovali, že tohle je speciální případ a že ne vždycky tyto nukleotidy v tomto místě u ostatních genů jsou ty samé, čili tady musely být velmi specifické enzymy, které rozpoznávaly přesně toto místo, potom toto místo a tady tato místa, aby s tou přesností na jeden nukleotid tam se postupně zredukoval, jednak teda se spojily ty exony a ten intron se vyštěpený prošel těmito transformacemi. A Thomas Čech hledal ty proteiny, které jsou specifické pro tyto pochody a nenašel je v té tetrahyméně. Nebyly tam prostě. On si říkal, těch tam musí být tak málo, jsou tak specifické, že jim pár molekul stačí k tomu, aby prostě, protože jsou to enzymy, to znamená katalyzátory, takže jich není zapotřebí mnoho, aby tyto reakce prostě katalyzovaly. Nicméně je nenašel a sám mě vykládal, že to trvalo 2 roky, kdy se svými studenty a doktorandy hledal teda, jaký mechanismus, jakými enzymy je tento mechanismus katalyzován. Nenašel to. Mezitím se vyvinuly metody molekulárního klonování a on překlonoval celý tento systém na úrovni DNA do bakterie Escherichia coli, která na rozdíl od té tetrahymény nemá mechanismus vyštěpování, ta nemá tu strukturu exon intronů ve svých genech. Tam prostě každý nukleotid je součástí nějakého genu. Dokonce některé nukleotidy jsou součástí 2 genů. A celý ten mechanismus toho sestřihu genetické informace, jak se tomu říká, neboli splicingu, to je vlastně tohleto, v bakteriálních buňkách neexistuje. A ačkoliv tam neexistuje, a tudíž ty enzymy tam nejsou pro něj, proč by tam taky byly? Tak po naklonování tohoto systému do té bakterie tohle to probíhalo dál. No a on to potom publikoval, zamítli mu to samozřejmě, on to dál publikoval s dalšími a dalšími kontrolami s tím, že tento mechanismus nejenom, že nepotřebuje žádné enzymy, žádné katalyzátory, to, co všechny reakce v živých buňkách potřebují, dokonce, že nepotřebuje ani energii ve formě ATP nebo GTP, to potom můžeme v diskuzi, když tak se k tomu vrátit. A že tudíž to je cosi, co probíhá sice velmi specificky, ale samovolně. No, abych to zkrátil, nakonec za tento objev dostal Nobelovu cenu, protože se ukázalo, že tady najednou objevil cosi, a teď se vracím zpátky k tomu dilematu, co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce, co bylo dřív, jestli dědičná informace nebo funkční molekuly. Protože on zjistil, že tento intron, což je teda v podstatě RNA, nebo teda v tomto případě už potom RNA, jo? Ne DNA, tohle to už se všechno koná na úrovni RNA, tak toho prostředníka. Takže samotná RNA, samotný ten intron,
má vlastně katalytické funkce a opracovává sám sebe. Tyto všechny reakce jsou katalyzovány sami sebou, jsou katalyzovány tou molekulou RNA. Začalo se jí říkat ribozym, jako enzym a ribonukleová kyselina, tak ribozym. Neplé si to s ribozomem, to je něco úplně jiného, ribozymy. No, ukázalo se, že v buňkách najednou je celá řada molekul RNA, které vlastně mají katalytické funkce. Co tady najednou máme? Najednou tady máme jakési slepicovejce. Máme tady cosi, co v sobě nese dědičnou informaci a zároveň má tu funkci, tu dědičnou informaci opracovávat. A nejenom opracovávat v tomto, řekl bych, destruktivním slova smyslu, že tady se něco štěpí, ale dokonce i, že se něco syntetizuje. Že na sobě může syntetizovat ta molekula RNA sama na sobě další molekulu RNA. Najednou tady máme cosi, co zdánlivě nebo aspoň částečně řeší ten problém, že tady mohla být, mohla prebioticky někde v těch praoceánech, nebo dokonce se dělali experimenty v pouštích, že se monoméry nechali, monoméry těch nukleotidů, nechali v poušti v sterilních podmínkách, teď se na to svítilo to sluníčko, ono to vysychalo v ty kapky a tak dále. A teď se analyzovalo, jestli náhodně tam nevznikají oligonukleotidy, nějaké takovéhle molekuly, které by měly tu katalytickou funkci. V těchto podmínkách se to sice nenašlo, ale v buňkách se našla celá řada takových experimentů, takových ribozymů. Jo? Ve skutečnosti biochemici mezi vámi vědí, že existují různé typy ribozomálních nukleových kyselin. Jedna z nich se jmenuje transferová RNA. Transferová RNA přináší v proteosyntéze aktivované aminokyseliny k ribozomům, nikoliv k ribozymům, k ribozomům. Ty aminokyseliny se spojují, transferová RNA odpadá a vrací se zpátky do toho cyklu. No to je typický katalyzátor, to je vlastně enzym. Je to RNA, která má už tenkrát, nikdo ho to v té době nenapadlo, je to vlastně ribozym, je to enzym, který cirkuluje, přináší aktivovanou aminokyselinu, tato se spojuje a zase se zpátky vrací do té reakce. Čili najednou se ukázalo, že molekuly RNA opravdu tyto vlastnosti mají a že částečně možná řeší ten problém, jak mohly vzniknout první molekuly, které by se mohlo, u kterých by se mohlo říct, že měly vlastně atributy, ten základní atribut života, to jest, že sami sebe dovedli opracovávat, případně sami sebe zmnožovat. Ve skutečnosti existuje následující experiment. Budete mít třeba synteticky udělanou čtyřnukleotidovou citidylovou kyselinu. C, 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 citidin, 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 spojené cukrfosfátovou vazbou. Dáte je ve sterilním prostředí do pufru, do vody a necháte to být. A po několika týdnech budete analyzovat, co vám vzniklo v té baňce. A věděl by někdo, co tam vzniklo převážně? Převážně tam samozřejmě vznikly monomery, ono se to zdegradovalo. Teď čtyřnukleotid se zdegradoval na trinukleotid, dinukleotid, ale nejvíc tam bude těch mononukleotidů. A když pozorně analyzujete tu směs, tak najednou zjistíte, že oni tam taky v nepatrné množství vznikly pentanukleotidy, hexanukleotidy, heptanukleotidy. Že na základě zase té transesterifikační reakce, která vlastně nevyžaduje žádnou energii, kdy na základě štěpení internukleotidových vazeb vzniká energie, která umožňuje, že naopak v menším, daleko menším množství ty vazby se syntetizují a vznikají tam delší oligonukleotidy. Vidíte, že i v těch prebiotických podmínkách tady mohly vznikat v dlouhé časové škále delší oligonukleotidy, čistě prebioticky, čistě chemicky, bez nějaké výzvy Thales. To ještě nebyl život. No ale náhodou se mohlo stát v té dlouhé časové škále, to není vyloučeno, že tam vznikl nějaký krátký oligonukleotid, který náhodně měl ty vlastnosti, že začal sama sebe opracovávat, dokonce začal na sobě třeba syntetizovat nějaké další oligonukleotidy. Pravděpodobně jiné, nebyly tam třeba ty citidylové kyseliny a guaníny a tak dále, ale něco takového tam mohlo vzniknout. Je tady takový zajímavý experiment, který byl dělán zase dřív, ne vůbec s cílem bádat o původu života na Zemi.
Sol Spiegelman pracoval s nejmenším bakteriálním virem v té době, to byla 70. léta minulého století. Ten genom je RNA, není to DNA, je to RNA. Ten bakteriofág se jmenuje Q-beta. A jsou tam tři gény. Je tam gen pro povrchový protein toho viru. Je tam jakýsi další gen pro další protein, který je důležitý pro strukturu toho viru. A potom je tam gen pro takzvanou replikázu. To je enzym, který právě replikuje, zdvojuje tu molekulu RNA a tím se ten bakteriofág může pomnožovat, když infikuje vhodnou buňku samozřejmě. Nikoliv sám, potřebuje ten mechanismus, to je v tomto případě buňky Escherichia coli. A Sol Spiegelman udělal zajímavý experiment. Vzal tuto RNA, dal ji do zkumavky, přidal k ní mononukleotidy, trifosfáty mononukleotidy, přidal k ní ten enzym replikázu a inkuboval to 20 minut. Vzal aliquot, dal to do nové zkumavky, kde bylo všechno, kromě té RNA. Ta RNA tam nebyla, tu tam dal z té první zkumavky. Dal tam do toho zase monoméry, dal tam do toho replikázu, aby se to replikovalo, ale nedával do toho už tu RNA, ta byla jenom v té první zkumavce. A zase to inkuboval a zase přenesl do další zkumavky, kde zase bylo všechno, kromě té RNA. Tohle to udělal a po 74. v tom prvním experimentu, po 74. přenosu, kde snižoval čas, první přenos byl po 20 minutách, potom po 18, po 10 a tak dále, až potom to bylo jenom po 20 vteřinách, ty poslední transfery, a analyzoval, co tam vzniklo, jaká RNA mu tam vznikla. A zjistil, že z té 3000 nukleotidů dlouhé RNA tam vznikl takováto struktura. Vznikla tam RNA, těch 274 nukleotidů dlouhá, která má zvláštní strukturu. Dvě vlákna plus a minus, ale v zásadě důležité je, že tam vznikla RNA, která je velmi bohatá na ty vlásenky. To znamená, je taky GC bohatá, má hodně guaninu a cytozinu, které jsou vázány třemi vodíkovými vazbami, čili je to poměrně silná vazba. A zjevně tam byl selekční tlak k tomu, že toto je ta RNA, která je nejdůležitější pro to, aby pod tím selekčním tlakem se udržovala v tom systému. Možná, že nějaká takováhle RNA, pravděpodobně daleko menší, mohla vzniknout těmi prebiotickými podmínkami, v těch prebiotických podmínkách. A dneska existuje experiment, který už běží několik let a dokonce jeho otcem je nositel Nobelovy ceny Manfred Eigen, který má stroj, který mu automaticky tyto přenosy stále dělá už bez toho enzymu replikázy. A doufá, že i bez té katalýzy mu tam jednou vznikne nějaký oligonukleotid. Dává do toho ty monomery, samozřejmě ty trifosfáty. Nějaký oligonukleotid, který najednou bude mít z té škály těch milionů, možná miliard různých molekul, které tam postupně vznikají, takovou self-katalytickou, samokatalytickou funkci. Bude tam to slepicovejce, najednou molekuláry. Jo. Zatím se to nepovedlo, ale určitě to ukazuje na něco, jak možná takové první prebioticky vzniklé molekuly mohly vypadat. Takže to máme dva takové pohledy. Jeden je ten pohled samostřižné RNA. Dneska dokonce existuje hypotéza o takzvaném světě RNA, RNA world. Něco, co tady vzniklo prebioticky, co se skládalo z těch molekul RNA, možná trochu jiných, nebyly tam zrovna ty báze, které známe dnes. To se postupně nějak třeba upravovalo. Ale ten svět RNA byl svět oligonukleotidů, které vznikly prebioticky, mnohé z nich nedělali nic, ale některé se začaly nějak opracovat. Tady je ten první systém, kde se to začalo mrskat, abych tak řekl, a kde teda najednou vzniklo cosi, co bylo na rozhraní neživého živého. Teď další takový přístup, který třeba my se tím zabýváme, je přístup genomický. Tady je, to je starý už obrázek, příklad přečtení dědičných informací různých organismů, tedy genomových projektů. Dneska už jich je daleko víc, já už ho neměním, ten obrázek, to by se mi to sem nevešlo. A
Tady vidíte, že jsou tady bakteriální buňky a tady vidíte, že jsou eukaryotické buňky, včetně člověka. To jsou 3 miliardy písmen je velikost genomu. Znovu říkám, jenom 2% z toho jsou geny, zbytek je smetí. Zbytek je nic, co vlastně nepotřebujeme, ale my se právě touto DNA, teda mimochodem zabýváme, má velmi zajímavou strukturu a dnes se blížíme k pochopení toho, proč ji tam máme. Protože uvědomte si, to je pro tu buňku strašný problém. Jednak musí tu DNA replikovat, 98% DNA nic není a přesto to musí replikovat, či je to energeticky náročné. Ale to by tak nevadilo, sníme krajíc chleba, máme to doma. To není problém. Ale problém je ten obrovský informační šum, který to vnáší do celého toho systému. Je to přesně to, jak jsem říkal, kniha, kde ze 100 písmen jenom 2 písmena a to ještě k tomu hodně rozprostřená, něco znamenají. 98 písmen neznamená nic. Jo. Já vždycky dávám ten příklad s tou pampeliškou. Představte si, že slovo pampeliška v knize máte napsáno jako pam, potom je 200 písmen, která nic neznamenají, b, f, l, m, bl, bl, bl a tak dále. Pak je p, zase 300 písmen, která nic neznamenají, a pak je liška. A teď jak chudák buňka má vědět, že to liška není samostatné slovo, která znamená lišku, ale že to je součástí pampelišky, nebo že to P, to E z toho není součástí nějaké elišky s tou liškou dohromady. Je to prostě mnoho nejrůznějších kombinací. Buňka si s tím musí umět poradit s přesností na jedno písmeno. To, co jsem tady ukazoval, ten sestřih dědičné informace musí být přesný na jedno písmeno. Jinak, jak víte, dědičný kód, teda genetický kód se skládá ze 3 písmen. Jakmile by se to o jedno písmeno posunulo, tak vznikne takzvaná frameshift mutace. To jsou ty nejhorší mutace, které můžou vzniknout, protože se veškerá zpráva za tímto posunem úplně změní a je nesmyslná. To jsou ty nejhorší mutace, které prakticky inaktivují celý ten systém, inaktivují ten gen. Jo. To není jako, když je nahraženo jedno písmeno jiným písmenem, tak se tam řadí jiná aminokyselina a jede se dál. Ale vynechat jedno písmeno, no, přidat jedno písmeno, úplně tu zprávu, která je zatím naprosto znehodnotí. Tak to jsem se trošku teďkon možná zapovídal k něčemu jinému. Já tady chci ukázat na jeden mikroorganismus, a sice mycoplasmu genitalium. Když se podíváte na tyto dva sloupce, tak vidíte tady počet párů bazí, které tvoří celkovou dědičnou informaci toho organismu. No, jak to tady vidíte, tak nejmenší genom má právě mycoplasma genitalium. To je pouhých 500 tisíc, tedy 500 000 párů bazí. A těch 500 000 v 500 000 se našlo 503 genů. Když to domyslíte trošku dál, tak zjistíte, že vlastně život sám není nějak zvlášť složitý, když pouhých 500 000 písmen, to je útlá knížečka, stačí k tomu, aby organismus plně samostatně žil, pomnožoval se, metabolizoval. Jo? To není 3 miliardy. 3 miliardy písmen, které tvoří nás, my jsme složití a máme teda, umíme lecos a tak dále, tam je zapotřebí víc informací, ale ten samotný, samostatný život vlastně tak složitý nemůže být, když pouhých 500 000 písmen, pouhých 503 pokynů, 503 věd, dá se říct, 503 genů, stačí k úplnému popisu k samostatného života toho mikroorganismu. A dokonce se udělal experiment takzvaného minimálního genomu, kdy se postupně vyřazovali z těch 503 genů některé geny. Zjistilo se, že když se vyřadí některé geny, tak je to letální, ten organismus nemůže žít. Ale některé geny nikoliv. A nakonec se došlo ke genomu, který se skládá z 273, myslím, nebo možná 6 genů, které jsou naprosto nezbytné pro život, samostatný život toho mikroorganismu. No to je hrozně málo, to je 273 pokynů, 273 genů, které všecko vlastně zajišťují. Čili život sám, jak se ukazuje z tohoto, není tak strašně složitý. A v těch původních, prapůvodních strukturách, které třeba prebioticky vznikly, možná mohlo vzniknout něco docela jednoduchého k tomu, aby to začalo v úvozovkách žít. Z tohohle toho vlastně by se daly činit některé závěry. Můj profesor biochemie, kterého jsem měl ještě na fakultě,
nás vždycky učil, říkal, když budete přednášet, tak vždycky nejdřív řekněte, co chcete říct, pak to řekněte a nakonec řekněte, co jste řekli. Tak já bych vám teď řekl, co jsem vám chtěl říct. Jak vznikl život a jaký je jeho původ na Zemi, nevíme. Nejsme schopni experimentálně v laboratoři život vytvořit. I když v nedávné době, pravděpodobně to víte, byl takzvaný právě s tou mycoplasmou genitalium experiment, kdy se syntetizoval celý ten minimální gen synteticky v laboratoři chemicky. Vzala se bakterie, z které se vzala pryč DNA a do té obálky se vsunula ta syntetická DNA. Ty dvě bakterie byly různé, ta se skutečně začala pomnožovat a s tím syntetickým genomem a začala se přetvářet na ten mikroorganismus, na tu mycoplasmu, která teda byla syntetizována, jejíž dědičná informace byla syntetizována. To je další takový experiment, který ukazuje na to, že je možné si představit systém, který vznikl z prebiotických, v tomto případě syntetických oligonukleotidů a který začal sám žít. Samozřejmě velmi správná námitka je, no jo, ale tam jste potřebovali tu obálku, kdybyste jenom syntetizovali ten genom, tak se vám nikdy ta obálka, ta membrána nevytvoří a život vlastně nevznikne. Je to pravda, je to skutečně tak. Čili nejsme tak daleko, abychom mohli odpovědět na otázku o původu života na Zemi. Vznikl život v souladu s přírodními zákony, vznikl na Zemi, nebo byl skutečně stvořen nějakým inteligentním designem, něčím, co je mimo nás. A na druhé straně jsou tady experimenty z nejrůznějších stran, které postupně se přibližují, já si myslím, otázce toho, jak život vzniknout mohl. To, že je to mimořádně nepravděpodobná událost, je myslím zřejmé. Ti z vás, kteří četli knížku od Jacques'a Monoda, také nositele Nobelovy ceny, La chance et la nécessité, náhoda a nutnost, tak se tam dočetli o tom, že on přirovnává vznik života k tak nepravděpodobné události, jako je ten známý myšlenkový experiment Jamesa Jeansa, slavného fyzika. James Jeans uvažoval takto. Máte hrnec s vodou a postavíte ho na plotnu nebo na plyn. A zahříváte ho. A co víte, že se stane? Víte, že když ho budete dostatečně dlouho zahřívat, tak ta voda se začne vařit a přemění se v páru. Ku podivu nebylo by proti přírodním zákonům, kdyby za těchto okolností ta voda v tom hrnci zmrzla. Podle statistické termodynamiky je to samozřejmě naprosto nepravděpodobné. Tak nepravděpodobné, že víme, že k tomu nikdy nedojde. Ale není to z hlediska přírodních zákonů nemožné. Dokonce se ví, že když zahříváte tu vodu, takže tam skutečně jednotlivé molekuly do sebe narazí a třeba i několik těch molekul vody získá strukturu, která odpovídá ledu. Čiže to není nic jiného než určitá struktura těch molekul vody. Ale samozřejmě ta energie, kterou do toho dáváte, to okamžitě roztrhne. Jak se to zahřívá, tak se ty molekuly pohybují stále víc a víc, až nakonec se pohybují tak, že z té vody vylítnou a je z toho pára. Ale pořád tam mimořádně nepravděpodobná, prakticky nemožná, ale přesto ještě stále z hlediska termodynamiky přípustná možnost, že ta voda v tom hrnci zmrzne, tak tady existuje. No a Jacques Monod říká, tohle to je život, takhle život asi vznikl. To je asi ta pravděpodobnost, že život mohl vzniknout z těch prebiotických podmínek. Že tam vznikaly ty molekuly RNA, které náhodně měly tu strukturu, že se to začalo mrskat, že se to začalo opracovávat, že vznikl ten RNA world, ten svět RNA, který potom postupně se přeměnil na současné mechanismy. To je další problém toho dualismu, že se oddělila dědičná informace od těch funkčních molekul a tak dále. To už potom je evoluce, to už je zase přednáška jiná. Co z tohohle vyplývá? Na rozdíl od Juraje Grigara, který vám asi řekl tu slavnou větu, když se ten Seti, že jo, a tak dále, sledujou ty
signály z vesmíru, tak Hergot, kde jsou? Kde jsou ty mimozemšťani? Teď už tady to sledujeme a furt tady nejsou. No možná, že neexistují. Možná, že jsme jediní v tom vesmíru, nebo přinejmenším velmi, velmi vzdálení od čehokoliv podobného. Protože ta pravděpodobnost vzniku těchto struktur je malá, ale já si myslím, že není nemožná. Děkuji vám za pozornost.